Roberto. Ty spíš jako zabírej jenom ty, a třeba tu ruku jenom. A musíš komentovat, co vyrábíme. Já si myslím, že byste to nahráli potom jako voice over, aby to mělo lepší zvuk. No já si myslím, teď já nevím, dává se do toho cukr teďka trošku, ale špetka soli bys tam mohla dát. Máte sůl? Ne. Tak já nevím kolik, jenom malinko. To stačí asi. Sůl, jo, do palačinek. No, trošičku, aby to zvýraznilo tu chuť. stačí. Tak tam dáme teďka ty oats. Česky se tomu říká ovesní vločky. A teďka ty všechny špecky ty mouky. Ne, ty mouky prostě, co máte, no. Dneska pečeme z háně. Ale kdybyste mi řekli, tak já bych přivezla víc, no. No a teďka to musí mít správnou hustotu. A jak to poznáš? Ty bydličky. Jaké bydličky? Tady ty připravený. Aha, to jsem neviděla. Akorát já pořád ne jako kolik tý mouky teda. Ale to by mělo být akorát takové. Takhle, teďka já už to začnu míchat dělat těma tím mixérem. Tomu se říká mixer tohle, jo? Jo, to musíš tak. Takže mám to udělat? Jo, ty to udělej. Dvě, tak tam dáme víc. Ne, to stačí. Dvě vajíčka. Stačí dvě vajíčka. Jsem to řekla. Tak ještě trošku. Víš, jak je to žlutý. No mouky, a mouky stačí už teďka taky. Ne, víc. Protože víc nemáme. Ne, víc musí stačit. Ne, tak to ještě to je možná tři palačinky. No teď jo, teď já z matry. No jo, tak ještě třeba Alanovi ne. Ne. Ten zůstane na dáme. To pak taky vystříhnu radši. Dáme trošku tak. Jo, vystříhej všechno, že je takový. A pro Alano, ne. Počkej. Tak, a dáme tam trošku mlíka víc. V klidu, Hani. Ne. Já jsem bezkazila. Dobré, dobrý. Tak, Hanka říkala, že už to stačí. Jo, já myslím, že to je, že tam můžeme dát ještě trošku víc až toho. Ne. Ne, to je akorát, protože to ještě chvilku necháš ležet, ale to zhoustne. No ne, že to je právě, že hodně hustý. Ne, je to akorát. Je to akorát. Jo. Věř mi. Dobře, já nechám to na tobě. Dobře, nech to na mě. Tak co teď to mám dělat? Budeš smažit. Tečkej, takže smažíme, jo? Budeš smažit i řízky rovnou? Ne, hele, to se musí pořádně, hele, sleduj. Ty kráso. Tak to přelejím sem. To jo. No jasně, ježiš, to nehodí. Ty fuj. Šáni si do rozpálení voleje, no, to pozná. Hele, už je to rozpálení. No, to budou langoše, ty vole. Musí se to ještě trošku, hele, ještě se to hýbe. No jasný. Ještě se to hýbe. Ty prďo. Vypadá to dobře. No, bude to dobrý. Jako to vám říkám dopředu. Takže tohle je výsledek. Baňání. Takže this is butter and honey. Butter and honey melted. Tak Háňo, povedlo se ti to? Vždycky povedá.